váže do levé 2, 50 horizont, levá 2 dlouhá. 150, pravá 3, 4 dlouhá. Váže do levé 1. Pravá 3, levá 4 dlouhá. Tak si ji podrž. 50, pravá 2, do levé 2, do pravé 3. 60, pravá 2, horizont. Teď Zase vypadla trojka. pravá 2, horizont, levá 2, 50, levá 3, pravá 3, bordel, bacha bordel, dlouhá. Bordel, bordel, bordel. Do levé 3, 50, pravá 1, levá 2 dlouhá. Horizont, barák, bacha, pravá 3 do levé 3. Padesát, pravá 3, bordel, bordel, bacha. 100, levá 2, do pravé 3. 100, teď levá 2, do pravé 3. 50, levá 2 dlouhá, horizont do pravé 2. 50, horizont do pravé 2 probrzdit. 100, horizont, levá 2 do pravé 2. 60, pravá 3. Bordel 40, horizont, pravá 3. Bordel, horizont do levá 2. Košový. Bacha. 50 levá 2. 60 pravá 3. Váže do levá 2. Bordel. Váže horizont pravá 3. Do levé 3 a na mostek jde. Levá 3 dlouhá, mostek. 50 levá 3 váže přes horizont pravá 2. 80 horizont. Mostek bude. Jo, bacha, brzdy mostek, hrb, jo. Ten skáče. Pravá 4 dlouhá. Na mostek. Horizont, levá 2, mokro, bahno. 40, levá 2. Do pravé 2. 40, levá 2, do pravé 3. Váže levá 3, brzdy, dlouhá, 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 dlouhá. Pravá 3, do levé 3, dlouhá zase. Na pravou 3 a do levé 3, pozor, brzdy, mostek, hrby. Hrb, hrb, skok, jo. 40, levá 3, bordel. Do pravé 3, do levé 3, 50, pravá 3, bordel, utažená, dlouhá. Dlouhá, dlouhá. Do tábora jedem, tábor 50, L1, horizont 50, pravá 2, L1, 100, levá 3, utažená, 100, levá 3, utažená, jo, bacha, bordel. 80, pravá 3, 50, 80, pravá 3, 50, pravá 3, 50, horizont, levá 2, 80, levá 1, pozor, pozor, vracák, brzdy L7, levá 7. ...150, pravá 1, 150, ještě jeden, pravá 1, do levé 3 dlouhé a váže se na pravou 4 dlouhá, bacha, tady nám to vynášelo, jo. Levá 3 dlouhá a přecházíme do pravá 4 dlouhá. Zavřená, jo, potom je.
100, horizont, do levá 2. A pozor, 80, přes horizont pravá 4, bordel, dlouhá, přes horizont, bordel, brzda. Pravá, bacha, brzda. Jedem. 80, levá 2, 60, levá 2. 60, levá 3, pozor, přechází do pravé 4. Brzdy, vykřičník, pozor, pravá 4. 50, levá 3. 100, pozor, brzda, levá 5. 40, pozor, pravá 5 do levé 5 do pravé 5. Levá 5, pravá 5, levá 5 a znovu do pravé 5. Padesát, pravá 4, přechází do levé 5, pozor. 80, horizont, přes horizont, pravá 2, dlouhá. Horizont 60, pravá 3, bordel, pravá 3, bordel. 60, pravá 3, v tomhle se musíš podržet, Rade. 80, pozor, pravá 4, utažená, dlouhá, bordel. Přechází do levé 3, dlouhá. 30, levá 3, 30, to je pravá 2, bordel, pravá 3. 100, levá 2, dlouhá. 100, levá 2, dlouhá. 80, horizont, pravá 1. 60, to je horizont, 60, levá 3, přes horizont, do pravé 3. Do pravé 3, 50, pozor, levá 6, přes horizont, bacha, bacha, to jsou ty brzdy, jo, tady tomu. Levá 6, horizont. 60, horizont, přes něho levá 2. Do pravé 3, dlouhé. Horizont, levá 3. Horizont, 50, zastávka, brzdy, brzdy, vracák, levá 8, přes hranu, pozor, je to vpravo. 50, levá 3, 50, pravá 3, utažená do pravé 4, zpomal to trošku, bacha, hrby, jo, v pravé 4 hrby. 40, levá 2, 50, pravá 2, dlouhá, 40 a jde to do pravé 4. Pravá 4, 30, horizont, hrby, levá 2, dlouhá, dlouhá. Bacha, hrb. Levá 2, dlouhá, dlouhá. 50, levá, dlouhá, dlouhá, to je pořád ono. 50, pravá 2, přechází do levé 3. Levá 3, bordel. Závora, bacha, závora. Tak, 50, pravá 2. 80, pravá 2 do levé 2. 80, horizont. Rovně? Ano, rovně. Pravá 2 do levé 1. Pravá 2. 70. Levá 2. 80. Horizont. Levá 1 s kůlem. 100. Horizont full.